Ten přesilník. Ale víš, že jdeme přímo proti těm bevkám. Nejde. No jo, jako jo. Jo, jdem ty vole, oni jsou skoro blízko. Jo, zpátky. Pičo. Pojď do stromu. To tě nepomůže, hele. To je přes horizont. Chceš teda přežít. A horizont je tady kurva. Piči, vole! No. Takové, nebylo dobrý? Žiješ? Jo. Jo? Pičo, trasílky mi lítali centimetr od ksichtu. Jo. Je palba zprava. Za cestou. Pojď, jdem k ním. Na sever. Piči. Tohle zprava. Ej, zprava, hoši. Na 70, 80 za silnicí jsou. Musíme se pohnout co nejdřív. Jdeme dál, pojďte, jdeme dál. Ještě něco nám tady jede. To, kde zas? Si to bevko slyším, je to. Jo, já taky. Piči, vole, už. Au, kurva. Ne, neschovaj se. Ten je můj. Ej, asi bych potřeboval něco být, no. Pěkný, ale jako, víš co. Navaž se. To tam nemůže být, vole. Piči. Já nevím, po čem střílím, vole. To jsou za těma stromama, jo, bacha na to. Cílej na mě někde z východu, ale nevidím je. Jo, to jsou ty křovíska. Tam něco běží, vole, rusák. Jdu nahoru. Pojď nahoru, rychle. Tady dobře vidět, kde nemáš. Cože? Tam bylo křoví ve okně, já se potřebuji podívat na stromy tam. Piči. Tady už spadnu. Ty vole, hej, ty rusáci jdou blíž a blíž. Eliminujeme. Ale váš počet ne nepřátelských, to vidím, že střílíš ty vole, nehlaš mi co vidím. Já nejsem Charlie, já jsem Delta. Tak Delto. Nacházíme se na Vykouknu. prvních jižních barácích v Epony. Jaký je váš počet? Náš je 6 Teď jsem lidí. se zastřílel jako. Jo, já taky, to jsi kulomet, jak na to byl ty. Klidně, zvedaj se tam. Jasně. Cože? Zahrát se tam u toho baráku se zvedl tvorec. To bych střídal. Ty vole, já mu dám 2 náboje a co, vole? Na značku BTR nebo víc severněji podél cesty? Hej, nesmrtelný rusáci zase dneska, ale už. Tak 6 nábojů jsem do něj dal a potom lehl. Rozumím. Pojďte kluci. Pojďte sem kluci. Pojďte sem. Hej, tam je. Máš štěstí? Tohle nebyl ten. No já vím, ale co se to stalo? Do baráku, zalez. Zalez. Brd, pojď sem, Čekové. Tady. Kde je? Tady na koni to. Tak kde je tady? Projel? Zhruba 240 někam jel dál. Je za námi! Vole. Wow. A viděli jsme ho na západě.
Moje Na kalhoty. západě. Do píči. Je na křižovatce. Jo, Ej, Zdendo, kde seš? rozumím. Tady nalevo. My jsme hned tady za zdí za váma, tak tady je. Ten zmrt. Tak jak odlákejte na sebe. Je přímo na západě, za křižovatkou. Už je za barákem, hoši, vidí. Jakob na set, vole. To je debil. To je debil. Co udělal? No nased do toho Brtka, že jo, rozstřílenýho. Tak to je mrtvej. No není, už to jednou udělal, dobrý, už vylez. To je, vole. A věž je nefunkční, já jsem chtěl zkusit tu věž. No, jasně, to je. Bacha, jede hoši něco. Ne, když máš trubku. Jak to bevkou, vole. Zkusíme mrtvola tady. Piči, jebá dlouhá. Jo prdele. Jakobe? Vole, co to? Umřel jsi? No jo no. A co se stalo, ty by to odpojilo, nebo co? No celý ten úvaz. Ne, já jsem padnul, já jsem omdel Můj vole vzduší provedl. a to. Pak tam něco bouchlo, podle mě začalo střílet to pevko, ne? No, já jsem po něm vystřelil, asi to byla krátká. To byl psycho. Asi- No to zatímco on už nás pak trefil bezproblémově. No, Holku, tak žiješ? Příjem.